oceněné. A předáme jim tyto krásné hodiny v dortové krabici, aby se jim to nerozmačkalo. A nyní teda si vezmeme jména, tak prosím, budu hlásit značky. Takže je to Norton ES2 černé barvy, 250/11 pérák, značka 4T6437. Tak a třetí je Java 550 pařes z roku 58 a SPZ KKI 924. Chci představit tři majitele veteránů, z nich dvě jsou Javy ku podivu, jeden Norton. Moc děkujeme, že jste přijeli. My vám chceme předat za Veterán klub dárek, jak už jsem říkala. Takže paní starostku poprosím, aby každému z vás předala krabici. Jo. Krabici s hodinami, které jsme pro vás nechali vyrobit. Je tam logo Veterán klubu Rychvál, je tam i baterka, takže ty hodiny opravdu fungují. V dortové krabici jsou proto, aby se vám nerozbily. A tak kolega je tady z Přerova, říká, tady z Rychvalďák a tak z Dětmarovic, jo, z Dětmarovic. Takže pánové, děkuju, jsme rádi, že jste přijeli a příští rok doufám se uvidíme znovu. Tak potlesk prosím. Teď nás čeká kategorie automobilů, těch krásných aut je tady dneska opravdu strašná spousta a určitě to pro naše členy bylo těžké něco vybrat, ale jak říkám, nehodnotíme krásu, ale celkový dojem, originalitu, zachovalost a tak dále a členové nám vybrali tyto tři automobily. Tatra 57A Roadster, SPZ 12V 1736. Takže majitel automobilu MG. Poprosím, aby přišel za námi nahoru. A třetí auto je Aerovka 662, SPZ OVN 5763. Pánové, pojďte. Pojďte tady, ať vás je vidět, tak na podstavec, na stupně vítězů. Tak odkud jste k nám přijel? Z Dolní Lutyně. Dolní Lutyně. Horní Lutyně. Ostrava. Takže všechno místní. Pánové, gratulujeme vám, byli jste vybráni naší porotou za vaše krásné stroje. Hodiny si pověste, ať vám měří čas, protože těm veteránům ten čas měří, ale v tom dobrém, protože čím starší, tím lepší, na rozdíl od lidí někdy. Pavla Lazara, aby přišel za námi. A dále poprosím také majitele motocyklu Radka Henzela, který přijel na motorce Toman 250 OHV z roku 1929, aby přišel také. Další je Jiří Sasoň, který přijel na Monet Gion, nevím, jestli to čtu dobře, také z roku 1929. Moc blahopřejeme. A já se zeptám někoho z vás, kdo chce odpovědět, jak se takový starý stroj udržuje? Je to, a co vůbec náhradní díly? To nás určitě všechny zajímá na takovou starou motorku. Sehnat nejde nic, všechno se vyrábí. Takže samo domo. Prostě české ručičky jsou zlaté, všechno si vyrobí, nedá se nic jiného dělat. Jirko, co ty? Co to máš vůbec za motorku? Jaká to je? Z jaké provenience? Co to je zač? Je to francouzská motorka. A údržba je žádná, naliju benzín a jedu. Jo, takže to je nejlepší stav, který se může stát. Pavle, co vy s tou Tatrou, jak to máte? No, taky. Tatrovka je lidový vůz, takže naštěstí těch náhradních dílů je dostatek a samozřejmě vyrábějí se taky nové, takže hlavně jezdit jako a hlavně hladit, ať je to stále
stále jako pojízdné. Buď za to, jak přistupují k veteránům a co všechno dělají, anebo pro to, čím tady dneska přijeli. Jeden z těch lidí, kteří žije veteránama se svojí partou Prajzáku, je Tomáš Pchálek. Tomáši, pojď za mnou nahoru a vůbec se nestyď. Takže já prosím Tomáše Pchálka, Prajzáka, aby přišel tady za mnou. Pak poprosím kolegy, kteří stojí tam tak trošku stranou v lese. A je to kolega z Polska. Samozřejmě jsem zapomněla, jak se jmenuje to auto, nějaký Tarabas. Je to ta sanitka. Tarpan, tady ho máme. Tomáše máme. A pak ještě poprosím kolegu, který přijel s autem vojenským z 69. roku. Říká, že to je Rumun. On není Rumun, ale auto je Rumun. A my na ty veterány vojenské vždycky jak trošku jako zapomínáme. Oni byli i naštvaní, že stavíme do lesa, ale my prostě nemáme pro ně nikde místo. A toto letos nemáme Pavla Šostoka, který jezdí s tou velkou patrou. On to tak skromně tady přichází. Tak, pojďte. Takže, pojďte tady, pojďte nahoru. Tak, Tomáši, proč jsem tě, pojď nahoru, neboj se. Tak, toto je Tomáš Pchálek. On tady není sám, on tady má svoji skupinu. Tomáš je neuvěřitelný člověk a oni vůbec ti Prajzáci. Já jsem nezažila člověka, který objíždí všechny akce v okolí veteránské s takovou intenzitou jako on. A nejenom v Česku, ale v Polsku a vozí tam prostě tu kofolu. A on na tom nosiči na té javě veze dva balíky kofoly. Tomáši, řekni mi, proč vozíš kofolu do Polska? Protože Poláci milujou kofolu českou a oni tomu říkají, že to je nápoj Bohu. Takže tak to je. A oni si to moc nedokoupit, malo kde. No. Bohužel. No teď mě napádá podnikatelský zaměr, co kdybychom vozili do Polska kofolu ve velkém jako. Ne na javě, víš jak. Už na tom pracuje, dobře. Dobře, takže Tomáš vozí do Polska kofolu. On tam jezdí na různé prostě veteránské srazy, má tam spoustu kamarádů. Přivezl si tady nějakého kamaráda Poláka? Přijeli tady dneska Olzy, přijel Andrej a přijel Vítek ze Břidovice. Takže to je prostě česko-polská spolupráce jako hrom. Tome, my jsme tak spolu konzultujeme ty různé těžkosti těch lidí, co organizují ty akce pro ty svoje lidi. Řekni mi, jak naháníš kluky, aby jezdili na ty akce. Ty to složíte někde strašně s nima. Co jim slibuješ? No nic, kofolu. Kofolu mají? A hlavně klobásku v Polsku velkou. Jo, takže on jim slibuje. Pojďte kluci, jedem, v Polsku dostanete velkou klobásku. A u nás nejsou velké klobásky v Česku. Strašně malé to je. Takže strašně malé klobásky. Můžu potvrdit, že v Polsku fakt jsou klobásy, to teda jako je opravdu klobása obrovská. Takže já bych ti, Tome, já ti gratuluji, já jsem tě vybrala a chci tě ocenit jako člověka, který se zasloužil o to, že prostě veteráni pořád jedou. A abyste věděli, tak já už třeba, když jedem někde daleko, tak já si beru už normální přilbu, ale oni jezdí v těch kokosech s těma hroznýma brýlema, prostě 300 kilometrů v tom jede, já to vůbec nechápu, pak to ani nejde sundat, jak má tu hlavu spučenou prostě a utlačené ty brýle má ještě týden potom, jak přijede, ale oni jsou prostě úžasní tady v tom, takže já moc díky všem prajzákům díky za to, že jezdíte, že se snažíte a Tomáš ještě jezdí se svým taťkou. Dostaneš tašku autokosmetiky, můžeš si mleštit i motorku. Řekni nám, jak se jmenuješ a čím jsi tu přijel. Jmenuji se Pavel, přijechám z Polska, z města Břeh, stąd jest około 150 km. Tak 150 km nám tady dojel, tak to je asi to je určitě úctihodné, možná, že to je nejdelší vzdálenost, takže to je skvělé. Jak jsi se dozvěděl vůbec o naší akci? To je pierwszy raz. A už tady byl víckrát, takže... Motorkou tady byl, tak. A dneska si přijel čím? Je to sanitka polské produkci Tarpan Honker z 91. roku. Takže je to polská sanitka Tarpan. A jako bylo to, je to teda polská výroba. A kolik jich ještě tak v Polsku jezdí?
no powiedzmy około 100 w użytkowaniu prywatnym. A jeszcze to używate w Polsku, nebo już macie normalnie sanitki? Tak, jeszcze w Wojsku Polskim są używane. Także polscy wojacy jeszcze w tom jeździ, budzisz im to ke cti. Ja ci dziękuję, że si przyjel. Tady můžeš leštit vojenské auto. Tak a dalším oceněným je, pojďte za náma, nestýďte se, máte krásný ten klobouk. Vicenz Alfred. Alfred Vicenz přijel tady, říkal, přijel jsem Rumunem, je tady i Američan, ten je vzácnější, ale já si to jako nemyslím a proto jsem ho vybrala, protože Rumun nám je blíž než Američan. Já si to teda myslím, aspoň se tam dá dojet na Javě a možná i tady takovým autem, kdežto do Ameriky. Řekni nám něco takže zajímavého k tomu autu, co by tak lidi mohli vědět, jak to dlouho máš, kam s ním všude jezdíš, nějaká bojová akce, jestli byla. Jezdí se, kde se dá. Srázek snaží se, aby auto jezdilo, jak se tady říkal Pavel Lazar. Pokud ta stará auta jezdí a ty motorky, tak prostě jezdí. Jak to stojí v garáži, tak je potom problém. Takže jezděte na nich, používejte, jezděte po všech srázech nebo jen tak na výlety po okolí. Určitě to stojí za to. Takže já moc gratuluju, díky, že jste přijel. Tak poslední taška putuje na Rumuna. Doufám, že mu to prospěje. V Rumunsku nás budou mít rádi. Takže děkujeme moc. Tímto úplně jsem přesně skončila, jak jsem to naplánovala. Klíček se otáčí doprava, jedna otočka. Roztlačovat nebudem. Doufám, že mě nesklame. Chovejte se, jako kdybyste šlapali po mně, jo, na tu motorku jako jemně, jo. Ne, že mi strhnete ten segment na tom startovací páce, to mě tady upozorňoval Miloš, oni ti to trhnou. Tak prosím, nestrhnou. Je tu někdo z těch přihlášených, kdo nikdy takovou motorku nestartoval? No to máte štěstí, jinak by vás vyloučila. Mám prostě tak, já poprosím svůj tým, který pomocníky, časoměřiče a zapisovače.